Moravian Triathlon pro mě je to velká výzva. Je to prostě klasicky to splňuje to, proč se tomu říká challenge. Znám spoustu lidí, kteří by byli schopni absolvovat bez jakéhokoliv donucení nebo bez pistole u hlavy 3,8 km plavání, 180 km na kole a 42 km běhu. Je to obrovskou část sebezapření a až potom přichází to, čemu se říká prostě fyzický výkon. Je to hodně o hlavě a ten, kdo tohle to zvládne, tak většinou opravdu překračuje svůj vlastní stín a první závod na 99% u těch lidí v síli končí slzama.